Najíždí si na osu, na levé straně Pavlovič střílí a střílí gol. Tak to byla poměrně na první pohled na bližší tyč Bouva vede 1-0. Ještě jednou se podívejte, jak Pavlovič se nerozpakoval. Kolář ho obrál a i hned se dostávají pardubičtí na stéč. Hika, Sedlák, 2-0. Tak to byl rychlý protiútok. Hika svou 11. nahrávkou v této sezóně. S tím gólovou nahrávkou mu naservíroval Pardubič. Pokračují Sedlák, Čenčala. A nakonec je to gól. Čenčala, Sedlák, 3-0. Proměněná přesilová hra Pardu od svého spoluhráče a nakonec navyšuje pardubický náskok. Čenčala, podívejte se. Bum, bum. Matěj Beran podniká zajímavý vpád. Vystřelil a dal gól. Tak to byla rychlá akce. Matěj Beran tam snižují ten pardubický náskok a nyní už je to 3-1. Ještě jednou se podívejte. Bum, prásk. Střela přes bek. Kubík. Lekanec. Má tam hodně prostoru, nicméně vrací na Dotčina. Ten nahrává Kubíkovi a je to 3-2. Z pohledu pardubického celku Kladno poměrně rychle ve tím začátku a stav utkání je najednou velmi, velmi dramatičtější. Adam Kubík 3-2.